Stárnou a je jich málo, tak by se dala v rychlosti shrnout situace ohledně zdravotníků v Praze. V některých oborech je lékařů kritický nedostatek, jinde zase výrazně přesluhují, anebo už mají hodně přes 60. Jakmile odejdou do penze, zůstane po nich díra, kterou bude těžké zacelit. Praha si problém uvědomuje a situaci začíná aktivně řešit. Už teď jsme navýšili právě kvóty v nájemním dostupném bydlení o 60 bytů, kdy se chceme právě zaměřit na to, kdy žádosti pošlou tyto lékaři z primární péče, aby tyto byty dostaly do nájmu. Předěláváme zdravotní granty. Na zdravotní granty šlo nějakých 70 milionů korun a já chci, aby část těchto peněz šlo i na to, aby si mohli lékaři požádat třeba o vybavení pro svoje ordinace. Podle opozičního zastupitele Ondřeje Prokopa ale přichází Praha s těmito opatřeními pozdě. Je to málo, je to pozdě. My jsme už před rokem vlastně schválili třeba tady usnesení zastupitelstvu, že se mají podpořit třeba dětský zubaři. Do dneška není nic, co vlastně navrhla rada, taky nedostatečné a nepřesvědčí to vlastně ty zubaře přijít do Prahy. Určitě ty byty jsou správně, ale měly by tam být i nějaké třeba dotační možnosti pro začínající lékaře, kteří nemají třeba to kvantum těch pacientů a podobně. A je to velký problém, protože do Prahy často jezdí za lékaři pacienti ze Středočeského kraje. Doktorů je ale nedostatek. Nejvíce ohrožené jsou ambulantní profese a registrující lékaři, zejména u dětí. Praktický lékař pro děti a dorost je velký problém, pokud by se ta kapacita rozpadla nebo významně snížila. U praktických lékařů pro děti a dorost se bavíme skoro o 50% lékařů v důchodovém věku. To je velké potenciální riziko. Ve vybraných městských částech je situace kritická. Pediatři zoufale chybí například na Praze 11. Hlavní město chce proto s městskými částmi aktivně komunikovat. Já chci spolupracovat s městskými částmi a pokud městská část přijde s nějakým nápadem nebo s nějakým požadavkem, jak by mohla motivovat otevření ambulancí na svém území, tak já budu maximálně otevřená a opravdu hlavní město je k dispozici, aby pomohlo. Důležité je, aby se problematika řešila systémově a na celostátní úrovni, protože nedostatek lékařů netrápí zdaleka jen Prahu, ale v podstatě celou Českou republiku. Ondřej Švec, Televize Praha.